Slavnostní vernisáži ve výstavní síni Viléma Vinčeho v kulturním domě Eleoše Janáčka, které se zúčastnil také primátor města Daniel Pavlas, byla 2. září zahájena výstava prací 26. ročníku Mezinárodní výtvarné soutěže dětské kresby a grafiky Krásná jako kvítka 2016. Pro rok 2016 bylo pro dětskou výtvarnou soutěž vypsáno téma Rodina, kdy děti z Litvy, Slovenska, Polska, Chorvatska, Bulharska, Lotyšska, Běloruska, Slovinska, Estonska a České republiky zaslali do soutěže více než 1300 obrázků členů své rodiny při oblíbených činnostech, při různých rodinných událostech a rodinných dovolených. Práce zobrazují společné procházky, oslavy, vycházky s domácími mazlíčky, návštěvu zoo, vdavky tety, sestru, akrobatku, ale i gaučing s rodinou. Výstava je ukázkou výtvarných talentů, jejich schopností a fantazie. Probíhá nejen ve výstavní síni Viléma Vinčeho v kulturním domě Leoše Janáčka, ale také v městské knihovně na ulici Šrámkově a ve výstavních prostorách základní školy Frýdecká v Havířově.